Dobrý den, jsme na Haný s Petrem Králem a s Tomášem Raškou. A jsme v ječmení jarním odrůda, je to která? Laudis. Laudis. A jaký tu byly podmínky zakládání porostů obecně? Obecně zcela ideální. Zcela ideální. Ale řekněme, je to i malinko, řekněme, na tu vodu, ten centimetr, je to tam položený loup. To letošní jaro bylo takový z těch suších tím, že začala ta vegetace nebo začalo se dělat v poli už v únoru, tak to tomu napovídá, že je to z těch suších jar. My tady naštěstí máme takové podmínky, že se nám dařilo set na vodu. Jo, a je to ječmen zakládaný někdy v první týden v březnu po cukrovce předpolodně. To znamená, že měsíc už se takhle, jako řekněme, v tom jednom druhém listu pohybuje a čeká, až bude jako dneska, že nám sluníčko zahřeje pleš a zem. To by se zdálo, že je to o centimetru utopený jako hloubkou setí, ale ono, není, jak říkáte, není. Je to optimálně posazený na tu kapilaritu. Ano. Je to někde ve 3,5 cm a je to neuvěřitelně vyrovnaný porost. Vyrovnaný, tím, jak to vyšlo. Ale je pravda, že jste říkal, že i po zasetí tady nějaký malý srážky byly, že kolem 5 mm. 5 až 10 mm. No, takže, ale teploty to nepustily vlastně. Jo, takže tady v optimálním stavu začíná druhý list u toho jarního ječmene. A je to asi obvyklý křížem přes celou republiku, skoro bychom řekli, že ty teploty byly všude a ty teploty to nepouštěly a zdržovaly všude. Podobný, neviděl jsem teda ještě nějaký porosty, které by byly napřed a jako ano. V dnešní době třeba i u nás v té nadmořské výšce 450 metrů, tak porosty začínají vylejzat teprve, jo? Nebo teprve scházet, takže jo. Je to o trošičku pozadějíc, ale není v tom velký rozdíl. To znamená, že je to asi stejná práce jako s jarní pšenicí. Jako přes kopírák, asi bych řekl. To znamená práce s kořenama, C-čko. Tady příští týden asi už tyhle ty aplikace budou v plánu, možná když se oteplí. Počkat si asi do třetího listu asi, ne? Jo, začátek odnožování. Je kam spěchat, ale z hlediska vývojové fáze se bude muset počkat. Mm. Že v momentě, kdy se udělá ten přelom třetího, čtvrtého listu, tak se mění hormonální hladiny a ty rostliny úplně jinak reagují. Vy dusíkem už jste nahnojený kompletně, nebo nejde ještě? Ne. My tady máme hozený metráka půl NPčka 12-26 a plánuje tady dokonce odnožování ještě 2 metráky letku. Takže někde s tou aplikací, kde se půjde Cčko a ta taková ta mikroprvková záležitost. Tak... V rámci ve výhledu 14 dnů. Takže půl litru fluhumu, nějaký fosfor, hnojivo s dominací fosforu, litr Cčka nebo kolik, asi do toho, to se smí do toho litr Cčka? Smí se Cčko. A asi by tomu neuškodila ani močovina, za nějakých 5% močoviny. V tomhle tom odnožování může být. Na snížení apikální dominance. Jo. Že ona má krásný cytokininový účinek, to tam taky udělá dobře. Jo. Krásný a ještě jsem se chtěl zeptat, v loňském roce jsme se tady viděli i porostu jarního ječmene. Vy jste tady jeli fulhum s fruktusem. Dopadlo to jak? Bylo to někde v normě, že jste byli spokojení? Dá se říct, že 100% ječmenu jsme sklidili ve sladařské kvalitě. Jo. Kde ho teď realizujeme jako slad, takže dusíkaté látky výborný při výnosech někde od 6 do 7,5. Jasně. Což na loňské roky asi slušný. Za nás slušný. Dobře. Takže díky moc a budeme držet palce, ať tady ten porost dopadne taky dobře. Mějte se hezky. Díky.